Hey, pick it up. Pak půjde právě na účely spojené s Movembrem. Teď už první útok kladenského týmu a obrovská šance. Kladenskými obránci, hlava si najíždí z druhé vlny, bířil do protipohybu, to vůbec nebylo špatně vyřešené, ale... Chloubova střela už končí v síti Miroslava Kopřivy a Kadaň jde do vedení. Využita přesilovka. No ale dopředu, teď může Redlich, Tomáš Redlich. Není vyrovnáno. Kadeřávek. Obraný Pekrem Okotouč. Pekr a je to gól. Jakub Strnad vyrovnává na 1-1. 4 minuty a 41 sekund. Před koncem první třetiny kladenský kapitán, který si zapisuje 12. gól v letošní sezóně. Chlouba zkusil to na hlavu a ještě, že to... vedle brankové čáry. Tohle je zajímavé, Klos ale nedal. Štindlova střela a dorážka tyč. Pouze tyč. V sestavě kladenského týmu Johan Lorein. Teď pozor na tuhle příležitost Svedlund. Štindl pálí z první a Pavlát vyráží. Svedlund ještě vylepšuje pozici na Kauta. A ten dává gól na 2-1, Kladno jde poprvé do vedení a ten nedostal ke Kotouči. Strnad, co vy myslí kladenský kapitán, přestřelilo pár centimetrů bránu Dominika Pavláta. No a tohle vypadá hodně nebezpečně, Kopřiva si věděl rady proti hejtmanovi. Trefný se ale ne, rozhodl vypálit, Kus to zkusil, pozor na hlavu. Mířil jen o kousek vedle pana do horních pater Pavlátovy brány. No a teď zase musí štych dozadu, protože tady je hlava a pálil zase hodně nepříjemně. Ještě zkoušel na podruhé. Prostě od začátku sezony nedaří. Teď ale pozor, tady je najetý Matěj Pekr úplně sám, ale Pavlát zasáhl. A krásný pas na Machače, ten jede sám na Pavláta, Machač dává krásný gól backendovou kličkou mezi Pavlátovi betony a je to 3-1. Šestý gól pro Patrika Machače v letošní sezóně.